Česká ekonomika je jednou z nejprůmyslovějších se silným podílem ocelářství, kovovýroby, automobilového, petrochemického a stavebního průmyslu. V porovnání s průměrem Evropské unie má vysoký podíl emisí skleníkových plynů z emisně náročné energetiky a z odpadů v důsledku vysoké míry skládkování. Abychom dosáhli do roku 2050 scénáře nulových emisí, bude třeba přejít z velké části na čistou obnovitelnou energii a nízkouhlíkové procesní technologie, které jsou ale finančně náročné. Jaké jsou potenciální dopady zelené dohody pro Evropu na český průmysl a s tím spojenou například dosavadní životní úroveň? Kde jsou hranice a co všechno budeme muset obětovat? Je vůbec dosažení klimatických a energetických cílů reálné? Tady je Martina Tůmová a odborný podcast časopisu Konstrukce. Mým hostem je Kamil Čermák, předseda představenstva a generální ředitel společnosti ČEZ ESCO, která sdružuje firmy ČEZ z moderní energetiky a má téměř 2500 zaměstnanců. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání, Martino. Já jsem celou dobu obdivoval, jak dokážete říct dlouhou větu bez nádechu. A to jsem bývalý televizní moderátor a fakt teda koukám. Dobrý den a děkuji za pozvání. A rovnou se vás zeptám, pokud se budeme bavit o dekarbonizaci českého průmyslu. Jsou české firmy na zelenou transformaci připravené? To by byl strašně silný statement, že jsou připravené. Firmy, které my máme v portfoliu, a teď myslím ne v tom vlastním, který sdružuje ten náš holding, dneska už téměř 30 společností, takže sám o sobě je nějakou, řeknu, větší část jenom skupiny ČEZ, ale české ekonomiky, ale teď myslím ty, které máme v zákaznickém portfoliu. A jsou to průmyslové firmy, malé, střední, až někam po Škodovky a Třinecké železárny, tak musím říct, že se ty firmy poctivě na tu zelenou tranzici připravují. Ono to má svoje náklady, nejenom finanční, ale i sociální a spoustu dalších. Krásný český výraz mindset, je to taky nějaký, že, který ty firmy mají dílem, protože ty jejich vlastníci si to přijí, dílem, protože si to přijí jejich zákazníci. Často na to hodně zapomínáme, ale celá řada zákazníků a dneska nejenom firm, který dělají klasický zboží, ale teď myslím i ocelářů, automotiv a další, tak zákazníci, odběratele těle společnosti chtějí, aby ty firmy se dekarbonizovaly nebo snížily svou uhlíkovou stopu. Chtějí to jejich dodavatele, aby byly součástí globálních dodavatelských řetězců. A tyhle všechny efekty vedou k tomu, že ty firmy poctivě se na to připravují, prochází tím příběhem, často potřebují incentivy, jak se krásně říká, to znamená potřebují podporu ať z národních nebo z evropských zdrojů, potřebují k tomu kus odvahy a zároveň potřebují kus rozumu i na straně těch orgánů, které o tom rozhodují, to znamená Evropské komise, národní vlád, protože pravda je, že čistokrevný voluntarismus v tomhle a hodně ideologie tomu taky moc nepomohlo, tomu zelenému procesu. To znamená hodně, a to se k tomu se určitě dostaneme, proč, ale hodně lidí, společností to odradilo, když to byl přehnaný tlak na některé věci, elektromobilita je klasickým příběhem, ale na druhou stranu musím říct, že v tom našem zákaznickém portfoliu, to je 20 000 společností, tak velká většina z nich reálnou poptávkou ukazuje, že se na té dekarbonizaci nebo na ta zelená řešení chystá a nebo už je implementuje. A jaký nemají náhodou třeba obavy, že ten přechod je moc rychlej? Jasně, že mají. Jasně, a jsou oblasti, kde to taky bylo znát a musím říct, že já jsem velký fanda zelených řešení a realistický dekarbonizace, nikoliv ideologický, ale realistický dekarbonizace určitě ano. Na druhou stranu rychlej posun, to, čemu se právě za minulého režimu říkalo voluntarismus, takový to Chruščevo, naše kukuřice bude větší než americká, nejlépe do roka, a pak z toho byly různé blamáže a revoluce, tak tohle třeba v oblasti, zrovna když teda zmiňuji tu elektromobilitu, a znovu říkám, jsem jí velký fanda, jedním elektromobilem jsem přijel a máme velkou většinu dobíjecích stanic z téhle zemi má ČEZ, případně ČEZ ESCO, právě třeba u Škodovky a další velkých klientů. Na druhou stranu násilná implementace elektromobility, velký rychlej pohyb v zemi, která má průměrné stáří vozového parku 16,5 roku, tuším, teďka je to, tak nebyl nejšťastnější jenom z pohledu jako fakticky, že se to nemůže stát jako revolučně. Ale v tom veřejném diskurzu bohužel otrávil spoustu lidí, pro který se potom spojí, že celá dekarbonizace rovná se zakážou mi spalovací motor, musím rychle elektromobil. Ono ne, že by to tak fakticky bylo. Ale ta přehnaná překotná snaha v tomhle třeba Evropské komise jít rychlou cestou i v zemích střední a východní Evropy, který jsou na tom učí jinak než klasický západní, tak bohužel zkazil, řeknu, kus dojmu třeba celý zelený tranzice. Mohl byste říct třeba nějaký odvětví, kde narážíte na největší odpor, co se týká dekarbonizace,
a zase třeba na odvětví, který jsou tomu víc nakloněný? Protože jak komunikujete s průmyslovýma partnerama, tak určitě tam dalo by se něco vysledovat. Slovo odpor je strašně silný, protože, a zase říkám, ano, my to vidíme a já to dnes a denně vidím tím, že jsem v kontaktu se zákazníky, ať už jsou z průmyslové sféry, o kterých se bavíme najmě, ale jsou třeba taky z veřejné sféry, města, obce, kraje, tak já nenarážím na odpor, protože my se potkáváme s těmi, kteří tu poptávku mají. Jenom vidím na tom portfoliu, a to je to, nevyhnu se vaší otázce, že na tom portfoliu, který je od společností, který třeba mají vlastníka, který je k tomu systému vyvede, je třeba příběh Škody Auto, která má poměrně ambiciozní program nejenom výroby elektromobilů, ale i dekarbonizace svého výrobního portfolia. O tom se ví míň, že Škodovka deklarovala před 5 lety, že do letošního roku bude mít 1/4 produkce výroby elektromobilů a bude taky dekarbonizována na výrobě. To znamená, i velká energetika, kterou máme čest spoluvlastnit, spolu s E.ONem a Volkswagenem, tak se intenzivně připravuje na poměrně rychlou dekarbonizaci. Máte spoustu firm typu Wienerberger, třeba, který té věci fandí a zároveň z praktických důvodů si udělal výstupy na LNG přímo, nebo vstupy přímo do továrny. No a potom máte mezi tím, máte nějakou šedou zónu, která parciálně si bere řešení typu kdekoliv můžeme, tak dneska solární panely na carportu. Mezi našimi klienty najdete celou řadu vlastníků nebo šéfů společností, který teda nejsou žádný Green Deal lavři, spíš naopak. Ale přesto to, že si udělají část dekarbonizačního řešení, který zaprvé sníží náklady, typologicky solární elektrárna, baterie, Moser, slavná značka, která má soláry na střeše a baterku, mimochodem z Eniaku, kterou má vedle toho, jsou společnosti, které to dělají z pragmatických důvodů a taky z pohledu bezpečnosti a nezávislosti energetický. A potom máte třeba opravdu asi nejtěžší písemnou práci v téhle zemi, bych to řekl jazykem pedagogů, která je v tomhle oboru, a to jsou Třinecké železárny, náš velmi silný partner, kterýmu řešíme zaprvé třeba zelenou energetiku prostřednictvím PPA kontraktu ze soláru, který jsou až u Chomutova a on si ji virtuálně bere do Třineckých železáren, pan generální Hajde, ale taky třeba překlopení na elektrickou obloukovou pec z té klasický, což je asi nejtěžší, co v téhle branži může být, trvá to několik let a ten investiční tiket na takovouhle věc stojí 25 miliard korun. A tam úplně rozumím managementu a vlastníkům Třineckých železárny, říkají státe Evropo, pokud chceš, a my to uděláme rádi, a já jsem rád, že můžeme být jako partneři, jako ČSSko, pak potřebujeme nějakou silnou dotaci, která nám tom prostě pomůže k tomuhle překlopení, protože to není jednoduchý. Ale v podstatě narážím v dobrém slova smyslu na klienty a partnery, kteří jdou tou cestou s různými obtížemi a s různými náklady. A mluvil jste o solárech a mluvil jste o elektrických obloukových pecích. A které technologie budou podle vás zásadní a pro snižování emisí? A zajímalo by mě, co si myslíte, že bude takovej ten opravdu game changer, že se nám povede dekarbonizace v České republice? Ono těch game changerů za poslední několik málo let je tolik, že už se bojím říkat, že budou nějaký další, vlastně bych ani nechtěl, protože si vezmu, že máme game changer, který se jmenuje Putinova invaze na Ukrajinu, že máme game changer, který se jmenuje Trumpova administrativa ve státech a spoustu dalších věcí, který bychom tady s kolegy průmyslníky dokázali jmenovat, volatilní věcí, které do toho přináší nejistotu. Já myslím, že to vlastně stačí. Ale pokud je o dekarbonizaci jako takovou, já si myslím, že kdyby tady seděl Mojmír Hampl, můj přítel, kolega, šéf Národní rozpočtové rady, tak by určitě říkal, že si musíme vybrat, jestli jdeme cestou dekarbonizace nebo vyššího zbrojení. My se v tomhle třeba s Mojmírem nepotkáváme, protože já si myslím, že ty věci jsou řešitelné oboje a absolutně souhlasím s tím, že tahle země je potřeba, aby byla obranyschopná, protože ty rizika jsou fakt velký, to o tom žádná a moc tomu fandím. Mimochodem taky máme třeba plejádu i s firem z oblasti obranného průmyslu v portfoliu, který taky jdou třeba cestou snižování emisní stopy, ale zároveň ty společnosti si uvědomují, že spolu nějakého tlaku Bruselu a to, co jsem říkal, dodavatelsko-odběratelských řetězců a další věcí, je dobře se tou dekarbonizační cestou vydat. Myslím si, že ten game changer, jestli takhle je, možná je to silné slovo, tak je v tom, že Evropská komise, ať tahle nebo nějaká příští, racionalizuje své přemýšlení o dekarbonizaci, vidí, že jsou jiné priority taky v Evropě, obranyschopnost je jedna z nich a spoustu další, že nemůžeme být první na světě ve všem a tohle ta oblast, kterou fakt byl velký ideologický tlak, jak předskočit dějiny. Na druhou stranu, když tenhle tlak, řeknu, se zmírní a zracionalizuje v
těch oblastech a tak tohle bude určitě dobrá zpráva pro průmysl, který se může víc nadechnout a víc jít evoluční cestou. Prostě dekarbonizace, a to si myslím, že je to novum a zaplať pánbůh, že je víc řízená evoluční cesta, než nějaká spektakulární revoluce, která ty firmy vyčerpá a učinila by nekonkurenceschopný. Dobře, na konci dne chceme, aby český, potažmo evropský průmysl byl konkurenceschopný, protože se díváme na státy, díváme se, myslím, spojený, pokud jsou už teda spojený, díváme se na Asii a jinam a z tohohle pohledu potřebujeme, ten průmysl byl dekarbonizovaný, ale zároveň konkurenceschopný. A tohle bych řekl, že nějaký game changer a zracionálnění toho původního tlaku. Na druhou stranu, a teďkon Evropská komise dala dohromady dokument Clean Industry Deal, na který se firmy dívají dost skepticky a obávají se, že namísto posílení konkurenceschopnosti a vlastně snížení cen energií to bude mít opačný efekt. Jak se na to díváte vy? Jako na jeden z dalších pokusů Evropské komise, potažmo nechci říkat Unie, protože já jsem rád, že jsme členy zrovna právě tohle unijního spolku a doufám, že i budeme. Ale na druhou stranu je to asi jeden z dalších pokusů Evropské komise, jak se vypořádat s tím tlakem na to zracionálnění, jestli je ten nejšťastnější, teďka ukážou brzké dějiny. Mluvím se společnostmi, který to víc vítají, mluvím se společnostmi, které jsou hyperkritický, ale každopádně slyším společný narrativ, ale je dobře, že aspoň přemýšlí o tom, jak ty věci zracionalizovat. To se mimochodem týká ESG reportu, se týká omnibusu a spousty dalších věcí. Jo. Ale zase bych řekl, že společný jmenovatel téhle věci je, konečně se vede v Evropě debata o tom, že tohle je jedna z priorit, ale ne jediná ultimátně a že má mít nějaký racionální a časový parametry. Což je dobře. A jak si myslíte, že by šlo zajistit, aby dekarbonizace nevedla vlastně k poklesu konkurenceschopnosti? Myslím si, že tohle je strašně křehká veličina, na kterou se ptáte, a mimochodem vynikající otázka na samostatnou diskuzi, na kterou by každý můj kolega z oblasti průmyslu velkého měl určitě svůj specifický názor. Myslím si, že pokud by dekarbonizace podpořená incentivama z národních evropských zdrojů, mluvil jsem o firmách, který přirozeně prostě potřebují z té oblasti a my jsme mimochodem jako energetika taky jedni z příjemců dotací z modernizačních fondů a dalších, třeba pro dekarbonizaci teplárenský, což je jedna z věcí, která teď ESCO nově čeká, protože máme pod sebou teplárenské zdroje ČEZu, tak tohle je cesta, která může víc k rozumnému evolučnímu řešení, tak aby ten průmysl zaprvé tady zůstal, to je úplně ta existenční otázka, aby byl, na druhou stranu, aby byl konkurenceschopný. A kdyby tady seděli třeba kolegové z průmyslových firm, který sdružuje naše Aliance pro bezemisní Česko, což možná zní dneska nadneseně jako brand, ale je v tom nějaká ambice racionálně řešit dekarbonizaci, tak celá řada těch průmyslníků jsou právě ti, kteří Green Deal jako takový nevítali, ale vítají to, že společně hledáme racionální cestu, jak se s dekarbonizací popasovat. Tak tohle si myslím, že je cesta k tomu, jako že ty firmy, aby existovaly, to je první důležitý předpoklad, a byly tady v Evropě a v Česku. Nakonec ten 13 připomenu, že bude asi jediná funkční ocelárna v České republice, po tom, co se stalo s Liberty a dalšíma společnostma. Mimochodem připomenu, že za pádem Liberty určitě tady nestál Green Deal, protože proti vlastníkovi, který tuneluje firmu, fakt není imunní žádný počasí v žádný zemi, ale aby ta firma byla, to je třeba příklad toho Třince, aby ještě byla konkurenceschopná, při překlopení elektrickou bloukou opět taky znamená, že vyrábíte nějaký sortiment a tím sortimentem se musíte zaparkovat správně a trh, čili ta změna prvovýroby není nebo respektive dekarbonizace může vést i ke změně třeba prvovýroby, jejich segmentů různých a tak dále. To jsou fakt těžké věci. Ale vidím tady, a můžete říct, že jsem přirozený optimista, právě protože s těmi klienty, partnery v aliancích řešíme to, jak tu cestu nastartovat a dostat se směrem dopředu a zachovat konkurenceschopnost, tak to mi dává optimismus k tomu, že ta cesta existuje. Říkám si, jaká je vlastně vůbec jakoby investiční návratnost pro ty firmy, které do toho investují. Mají obavy? Určitě. Ale každá velká slušná firma i představenstvo, potažmo vlastník, musí mít odvahu z nějakého business caseu, který je velký. To je správný, protože kdybychom neřídili rizika, tak neřídíme ten biznis. Určitě mají obavy, určitě říkají, že ten business case musí být postaven tak a třeba obsahovat nějakou dotační část a musí být dlouhodobý a musí být existenčně prostě obhajitelný pro tu společnost. Pokud by se to dělalo, to je to, co říkám, to riziko z ideologických spektakulárních důvodů, což na začátku ty tlaky byly,
tohle pochybu, tak by to ty firmy mohlo dostat do takové existenční nouze, že by vyčerpali, když to řeknu lapidárně, vyčerpali by cash na dekarbonizaci a neměli by potom třeba na vlastní provoz a vlastní rozvoj. A tohle všechno v tom musí být. Jaká je role vůbec aktuálně státu v dekarbonizaci? Já si myslím, že je silná v tom, že stát je, zaprvé jsme součástí Unie, která má nějakou politiku, ale i dobře se umíme ozvat a říct, podívejte se, přátelé, v Evropské unii, a teď to myslím bez ironie, přátelé, nebo Evropské komisi, a teď to můžu ilustrovat na vlastním příkladu společnosti, kterou mám tu čest řídit. My musíme vysvětlit přátelům v Bruselu, že zemní plyn je strašně důležitý transformační médium, protože bez něj by se netransformovalo teplárenství. Ono to zní banálně v téhle zemi nebo ve střední Evropě, kde máte, jenom v České republice máte na centrálním zásobování teplem dálkovém topení, řekněme, 4 miliony našich spoluobčanů. Takže polovina lidí v téhle zemi na tom stejně tak v Polsku, ve východní části Německa, na východ. Západní Evropa historicky tenhle fenomén nezná. Nezná centrální topení, centrální dálkový topení. V západní Německu to má 3%, v Británii taky tak. Jo. Teprve teď se vlastně oživuje ta myšlenka, je třeba v celém Německu dělat centrální zásobování teplem. My musíme umět vysvětlit, že ho chceme zachovat, protože to není jenom biznesová otázka, ale řeknu nějaká společensko-politická, protože to je nějaký benefit, na který polovina našich spoluobčanů je historicky zvyklá a je fajn. Centrální zásobování teplem se lépe dekarbonizují ty velký zdroje, než milion decentrál, a to já jsem zároveň velký fanda decentrálu, protože děláme třeba i kogenerační jednotky a zároveň musíme vysvětlit, že zemní plyn je strašně důležitý transformační médium, protože kdyby se Evropská komise na něj dívala, jako že to je to špinavý médium, který není bezemisní, pouze nízkoemisní, tak jsme teda doslova v háji s celou dekarbonizací teplárenství. A musím mět vysvětlit, že třeba pro tuhle zemi, by byl špatný představitel ČEZu, bych to nezmínil, že je to řešení jádro jako zdroj základního zatížení soustavy, velký nárůst obnovitelných zdrojů, proto je tady fakt obrovský prostor v téhle zemi. Pořád připomenu, že přes ten všechen boom, o kterém čtu, jsme za Polskem a třeba za Maďarskem. A to si myslím, že Viktora Orbána nikdo nepodezřívá z velký lásky k Bruselu, že by to dělal kvůli němu, ale zároveň potřebujeme ten zemní plyn jako médium na pár desítek let, který nám umožní transponovat teplárenství, než třeba přijde vodík a další média, nebo třeba malé modulární reaktory. A už jste zmínil vystupování vlády nebo českého státu směrem k Evropské unii, ale co by se třeba mělo změnit v naší legislativě, aby se dekarbonizace urychlila? Jo, tak teď tady budeme 4 hodiny a já to budu jmenovat jedno po druhém, co mě napadá a určitě nevymyslím všechno. Tak to nejzásadnější. A nebo vytáhnu z toho všeho, že bych měl, kdyby ta otázka zněla, bych měl prsten princezny Arabely, co bych si přál změnit v legislativě a řeknu jedinou věc. A věřím, že vlastně mý kolegové z oblasti energetiky a celého průmyslu napříč bychom se v tom shodli, jsou tu povolovací procesy. Protože bez urychlení povolovacích procesů nemůžeme v těch rekordně třeba rychlejch časech, konkrétně třeba pro naše teplárenství v oblasti ČEZu to znamená během 5 let, takže máme 1 pětiletku, abychom do roku 30 třeba dekarbonizovali teplárenství na zemní plyn, biomasu, soláry, tepelní čerpadla, tak pokud se složitýma povolovacíma procesama, a teď nemluvím o jádro, spoustě dalších věcí, tak bychom nebyli schopni to udělat. To znamená, tam ta role státu ve zjednodušení byrokracie a zjednodušení povolovacích procesů u kritických věcí, nejenom dopravních staveb, ale třeba energetických, průmyslových, je fakt kruciální. A tohle je jedna věc, na které bychom tuto jsme ji podepsali všichni z oblasti jakýkoliv průmyslu v Česku. A když se dostaneme už rovnou k ČEZ-ESCO, jaká je role ČEZ-ESCO v kontextu dekarbonizace českého průmyslu? Ono má tím, že máme teďka na starosti odpovědnosti společnosti teplárenská, takže ty velké zdroje, takový, který budete znát z mapy České republiky energetické, Dětmarovice, Prunojařov, Trmice, další, tak máme dvojí roli. Zaprvé podílíme se na dekarbonizaci portfolia ČEZu výrobního, to znamená ty bývalé, nebo řekněme budoucí bývalé uhelné elektrárny, s kterými děláme dekarbonizované teplárny a třeba taky místa na budoucí malé modulární reaktory, tak to je jedna část, to je dekarbonizace, řeknu, portfolia skupiny. No a potom, co víme, empiricky od našich zákazníků a jejich počtu a taky z různých výzkumů jsme na trhu jedničkou v oblasti reálné dekarbonizace českého průmyslu. Prostě to kvantum klientů, které máme, s kterými děláme tyhle věci, prostřednictvím našich 27 společností dceřiných po Česku a taky ve společném podniku na Slovensku, tak nás činí v tomhle prostoru, řeknu československém, jakoby jedničkou na trhu v oblasti reálné dekarbonizace průmyslu. To víme, o to větší odpovědnost a taky o to větší riziko, že občas musíme moderovat trh nějakým směrem, kterým kráčíme a třeba taky spolupracovat hodně v rámci, byť normálně jsme konkurenti, tak pracovat v rámci sektoru, oboru, aliancí, svazů
A třeba na výstupu pak se nám podaří, že po 10 letech mého působení a mých kolegů v ESCO, protože ESCO tuhle slavilo 10 let, a předtím 20 let mých kolegů, kteří zakládali oblast energetických úspor formou EPC, tak tahle státní administrativa přijmula konečně novelou zákona 218 o veřejných financí, díky kterým se metoda EPC v oblasti energetických úspor může stát metodou lege artis nejenom v komunálu, to znamená městech, krajích a municipálu, ale i přímo v budovách a objektech vlastněných státem. To znamená v těch tisících budovách, které jsou veřejné, nemocnice, vysoké školy, tak tam mohou ty EPC rychleji pronikat. A mimochodem teda připomenu, že energetické úspory jsou jeden ze 3 základních pilířů tomu, čemu se dneska říká Green Deal. To byl kdysi zimní balíček Evropské komise a měl 3 pilíře. Měl snížení uhlíkové stopy, zvýšení podílu obnovitelných zdrojů a 3. stejně důležitý pilíř byly energetické úspory, efektivita. A v tom teda musím říct, že naše země trochu zaspala. Já jsem strašně rád, že jsme jedničkou na trhu v té oblasti energetických úspor, ale na druhou stranu, jestliže děláme ročně my a řeknu přátel od konkurence jednotky projektů, tak těch veřejných budov, které by mohly projít, mají projít do konce touhle rekonstrukcí, aby více šetřili, tak jsou tisíce v téhle zemi, možná desítky tisíc, jenom školy 10 tisíc tady. Takže opravdu velký prostor a zaplať pámu tady se blízká na časy. Když zmiňujete ty pilíře, tak mě to vede k otázce, jaký vlastně dekarbonizační pilíře strategicky má ČSESCO. Jsou taky 3 nebo jich je víc? Jak to máte interně rozdělené? V podstatě říkáme, že stojíme, to víte, je to tak, že stojíme na pilíři energetických úspor, to znamená efektivity, to jsou právě všechny ty EPC a další metody, kterými mimochodem za těch 10 let jsme ušetřili ke 2 miliardy korun našim zákazníkům a spoustu tun CO2 k tomu. A to je, myslím, oblast, o který fakt nikdo ve veřejném prostoru nepochybuje. Energetické úspory prostě jsou bezvadná věc. Kdysi bývalý kolega z ČEZu Jarda Míl o tom vždycky říkal, že nejlepší energie je ta, co se ušetří, tak to z tohohle pohledu platí. A na druhé straně ano, energetické úspory se staly dneska velkým biznesem pro spoustu společností, jenom pro nás, což je dobře, protože to táhne zase větší poptávku. Zaplať pámu, že se nám podařilo docílit tu změnu legislativy v téhle oblasti, za to díky téhle státní administrativě. No pak je to oblast dekarbonizace právě průmyslových firem, to je ta druhá, silný pilíř taky a musím říct, že tam vidíme reálný nárůst poptávky, to mi dává ten skromný optimismus k tomu, že dekarbonizace je něco, co existuje, jenom se musí zracionalizovat, ale my tu poptávku dnes a denně mluvím s klienty, který to po nás chtějí ty řešení. A 3. oblast je právě oblast teplárenství, ať už centrálního a jeho dekarbonizace a řízení, tak i těch decentrálních zdrojů, protože my máme v těch kogeneračních jednotkách nějakých 150 MW po republice, v tom decentrálu, to je blok jedný bývalý slušný uhelný elektrárny. Takže z tohohle pohledu to teplárenství je pro nás jako nový velký balík, který jsme dostali do vínku a chceme ho samozřejmě řádně spravovat a dekarbonizovat. Jak koordinujete své aktivity s vládními strategiemi, jako je vnitrostátní plán v oblasti energetiky a klimatu, takzvaný VPEC, anebo s dalším dokumentem vodíková strategie? Ale to je ta výhoda, nevýhoda zároveň, že jsme ty lídři trhu, to znamená, my určité věci, které pak třeba se dostanou do legislativy, tak my už je musíme předpokládat, protože ten biznisový náš podnikatelský cyklus není roční nebo dvouletý, ale pokud plánujete takové velké projekty, dekarbonizace teplárenství, minimálně 5letka, další 10 let existence a pak už musíte se dívat na další média dopředu, třeba právě tady vodík, stejně tak oblasti úspor nebo dekarbonizace těch řešení pro průmysl. To je tak složitá věc, že my vlastně plánujeme minimálně na 5 let a často prozkoumáváme oblasti, které potom legislativa musí dohnat, protože se z nich stal reálný biznis. Vodík je jednou z nich. Já teda musím, že jsem opatrný optimista o vodíku. Zatím je to tak, že skutečně bez zemního plynu se neobejdeme. My vodík velmi rádi pilotujeme. Mimochodem v Mníšku pod Brdy jezdí vodíkové autobusy, máme tam přímo i výrobnu. Stejně tak, jakoby se díváme na možnost vodíku do ať už kogenerační jednotek nebo do vodíku přimíchávání do teplárenských zdrojů, ale je to třeba 10% dneska. Takže musíme vědět, že hlavně tyhle nové věci musí mít copak legislativu, to je taky skvělý, mimochodem ten vodík by se zasloužil, nebo vůbec zelené plyny by se zasloužily velkou podporu, kterou zatím nemají. O tom žádná. Na druhou stranu my musíme taky probádat ty technologické a finanční možnosti, aby to vůbec bylo, aby to nebylo sci-fi, ale bylo to souboru reálných čísla, jak říkají matematici. Takže my jsme občas na hrotu těchto věcí, které bych řekl dneska R&D, a snažíme se z nich pak dělat biznis. A občas, protože jsme velký a musíme být trošku průzkumníci, taky občas objevíme slepou uličku, která prostě třeba nezabere biznisově. A pak musíme mít odvahu to rychle zastavit a soustředit se na věci, které jsou prostě nosní do budoucna.
Vodík to určitě jednou bude, zatím jsem opatrnej, ano, určitě bych se přimlouval za podporu zelených plynů v Česku a další věcí, které se týkají dekarbonizace. Když vlastně zmiňujete veškeré své pilíře, jak se vyrovnáváte s investiční náročností nízkoemisních technologií? Jako každá slušná obchodní společnost, dneska jsme měli jednu z velké porady na téma našich čísel a plánů a samozřejmě každý takovýhle business case, který zahrnuje třeba technologii pořízení, tak musí mít svoji návratnost a musí být prostě přísně se počítají z pohledu obhajitelnosti. Proto je taky důležitý, že o sektor energetiky obvykle stojí na nějakém základním trianglu, který říká, aby to bylo bezpečné, aby to bylo ekologické, řekněme nízkoemisní, do budoucna bezemisní, ale taky, aby to bylo, nejenom aby to bylo, jak hezky česky říct, affordable pro všechny zákazníky dostupné, ale aby to bylo taky biznisově obhajitelné pro ty majitele, pro ty vlastníky, ať už je to Česká republika nebo jsou to soukromí majitele. A tohle všechno prostě musíme splnit. Není to lehká písemka, to určitě ne, ale myslím, že takhle se s tím vyrovná každá společnost, která působí na trhu v našem oboru. Ať už ty velké klasické energetiky, nebo to, čemu se dřív říkalo moderní, já moc nemám rád to dělení na moderní a starou. Myslím, že jsme jedna energetika prostě, tak se s tím takhle vypořádáváme. Jaký je očekávaný dopad vašich projektů na snižování emisí oxidu uhličitého do roku 2030? Protože vy jste říkal, že počítáte v 5 letech, 5letkách, tak jak to vidíte? Jaký bude očekávaný dopad? Ten očekávaný dopad je dokonce, protože ten náš jakoby cyklus, kdy my musíme přemýšlet fakt, to zní strašně 5letka, že zavání jiným režimem, ale v tom dlouhodobém plánování je to potřeba, tak je to určitě minimálně stejné číslo, ty miliony tun, který jsme doposud ušetřili a teď tam už se promíchá všechno, jak nejenom průmysloví zákazníci, ale hodně se ušetřilo právě těmi metodami EPC ve veřejných budovách. Bych se podíval do Prahy, že Národní divadlo, Rudolfínum, spousta vysokoškolských kolejí a po republice velké nemocnice a tak. Tohle opravdu šetří dohromady velký tisíce tun a na bázi těch 5 let předpokládám, že protože porosteme v té oblasti, tak bych to viděl tak, že jsme schopni doručit číslo, který bude určitě vyšší, než je to z té minulý 5letky. Řekl bych rád 2krát tolik, protože to by trošku reflektovalo i vývoj našich hospodářských výsledků, ale určitě mohlo by se to k tomu prostě přiblížit. Ale je to dneska, beru to pragmaticky, že málo klientů říká hlavně, aby se snížila uhlíková stopa, je to, co to stojí. To takhle to není takovýhle jako taková růžová zahrada. Musíme to ušetřit, musím tím být bezpečnější a nezávislejší a k tomu jsem rád, když side efektem to ušetří CO2, protože to ocení mý akcionáři, dodavatele, odběratele nebo třeba voliči ve městech. Jak by podle vás měl vypadat optimální energetický mix České republiky v roce 2040? Hele, sedí tady představitel skupiny ČEZ, takže vám řeknu, a teď berte to prosím jako můj osobní víru. Jo. Já opravdu věřím v manželství jádra obnovitelných zdrojů, a to nejenom jako otázku rozumu, ale určitě do jistý míry srdeční. A k tomu zemní plyn jako důležité transformační médium, zejména pro oblast teplárenství. A tohle si myslím, že je mix, který téhle zemi umožní, aby se vypořádala s různými volatilitami a aby měla energii dlouhodobě dostupnou, bezpečnou, na bázi pokud možno vlastních zdrojů a několik dodávek ze zemí, které jsou rizikový. To znamená, tohle si myslím, že a pevně tomu věřím, to je fakt dobrý mix pro Českou republiku. Ale bude to mít nějaký časy, technologické možnosti a bude to stát velký peníze. To jsem se vás chtěla zeptat, jestli plynové elektrárny budou sloužit jenom jako dočasné řešení při přechodu na obnovitelné zdroje, nebo jestli třeba budou hrát nějakou jakoby trvalejší, dlouhodobější roli v české energetice? Dobrá otázka. My dneska, když děláme konverzi těch zdrojů, těch řeknu budoucích bývalých uhelných elektráren, tak samozřejmě jsou to většinově teplárny a teplárenské zdroje, ale některý z nich můžou mít paroplynové cykly, třeba Mělník, kde mimochodem, kde stavíme také velké ZEVO. To mimochodem je další oblast, která je důležitá, a to je využití odpadu pro energetické účely. O to je, musím říct, v téhle zemi teď velký zájem. Škoda, že ta země se tak jako decentralizovala na hodně silný regiony a to já jsem fanda krajů, nakonec pocházím z Olomouce, ale na druhou stranu těžko se hledá třeba nějaká nadregionální dohoda právě v téhle oblasti, ale kdyby byla, tak je to fajn, protože třeba po těch zevech je velká poptávka zpátky k paroplynu. Takže i o tom nejenom, že přemýšlíme, ale také budujeme. Je to určitě důležitý zdroj, protože vy potřebujete mít k tomu zdroji základního zatížení soustavy, kterým je a bude jádro, zaplať pámu v téhle zemi, jako uznaný, a k těm decentrálním, prostě distribuovaným obnovitelným zdrojům potřebujete mít nějaký zdroj, který vám umožní
Nikoliv výrobní soběstačnost, aby se tahle země oplotila drátem a byla ve všem soběstačná, to byste naopak nemohla čerpat zase tu levnou elektřinu třeba z jiných zemí, ale potřebujete mít takzvanou jakoby výkonovou přiměřenost. To znamená, abyste tu soustavu mohla ukočírovat, abyste měla zdroj, který tam rychle, jak říkají energetici, fouknete a případně zase ho snížíte a na to jsou ty plynovky bezvadný. A my víme, že nějakých, a teď se omlouvám za náš žargon, nějakým třeba 1,5 GWh bychom v té oblasti plynových elektráren rádi přispěli právě té výkonové přiměřenosti, protože čím více ta soustava, a to já jsem předseda Svazu moderní energetiky, který řeší hlavně decentrál, tak čím víc ta soustava dole decentralizovaná a zaplať pámu bude, tak tím víc musí být ta soustava skvěle řízená nahoře z pohledu centrálního řízení a z pohledu dostupnosti zdrojů, který můžete rychle najet a rychle třeba zase jejich výkon omezit. A v tomhle ten plyn bude mít ještě dlouhá léta, bude mít svoji hodnotu. Jsou stávající distribuční sítě připravené na decentralizovanou výrobu energie? Pokud je o distribuční síť skupiny ČEZ, tak bez pochyby ano a velké investice, které do toho tahle skupina dává historicky, mě opravňují k tomu říct, že určitě ano. A když jste mluvil o klíčové roli jádra v dekarbonizaci, a jak vidíte rozvoj malých modulárních reaktorů? To je fantastický fenomén, protože já s drtivou většinou svého pracovního času trávím v terénu, mu říkám, a to znamená v regionech, kde máme, ať už máme tam dekarbonizujeme teplárny, řešíme naše energetická řešení, řešíme municipály nebo případně průmyslové klienty, tak musím říct, že po těch malých modulárech tahle země je opravdu projaderná historicky, což je fajn, protože tady není jakoby politický problém s jádrem ve smyslu nějaký obavy silné veřejnosti. A druhá věc je, že kam se hnu, tak vlastně slyšíme od těch místních představitelů, nešel by tady ten modulár. To je strašně silný fenomén, který pomáhá tomu, že obecně tahle věc je vítaná. A my třeba máme dneska lokalitu v Tušimicích, to je slavná uhelná elektrárna, z ní se dělá dekarbonizovaná teplárna a zároveň je to místo jedno třeba z míst vytipovaných na možnost budoucího malého modulárního reaktoru s obrovskou podporou místní komunity a místních politických představitelů. Takže z tohohle pohledu ty moduláry jsou fakt dobrý fenomén, je skvělý, že ČEZ, slušný značky patří dohromady, takže ČEZ a Aerostroj se spojili třeba v oblasti právě tady těch malých modulárů a myslím si, že to je bezvadná věc, která do budoucna, když mluvím o té dočasnosti zemního plynu, tak třeba v některých lokalitách může právě být třeba zdrojem výroby tepla a teplárenství. Takže plánujete jejich výstavbu? Určitě kolegové ze skupiny, kteří jsou k tomu příslušní, taky plánují, protože se to musí být nějaký cyklus dopředu. A nakonec je veřejným tajemstvím, že jedna z těch lokalit, která má perfektní predispozice, je Temelín. Další třeba jsou právě třeba možné ty Tušimice, bavíme se o dalších oblastech v regionu. A musím říct, že velmi silná poptávka po těch modulárech je právě třeba v regionech a vůbec obecně i po dekarbonizačních řešeních, třeba teplárenství, je právě v regionech, které byly historicky hodně postiženy a exploatovány, ať už minulým režimem, případně silným průmyslem, a to je typologicky Severní Morava a Severní Čechy. To jsou regiony, které po těchto řešeních mají silnou poptávku, protože ty řešení nepřináší jenom to, že se stalo, že dekarbonizují, ale oni přináší to, že tam zůstává silný průmysl, třeba energetický v našem případě, že přináší zaměstnanost a tyhle nové technologie, o kterých se bavíme, nepotřebují zaměstnanost, jakoby řeknu, na nějaký základní úrovni nebo THP. Oni potřebují taky hodně vysokoškolsky zdatných lidí a tak. A tohle pro ty regiony je třeba hodně silná zpráva. A říkala jsem si, že když vás tu mám, a určitě se vás musím zeptat na váš osobní názor, která část energetiky podle vás dneska nejvíc trpí tím, že se do ní v minulosti málo investovalo? Já bych vám řekl, že určitě ta země zaspala, teď se země mluví člověk, který je šéfem Svazu moderní energetiky, tak já si myslím, že celkově ta země zaspala v oblasti, a to jsem na jednu stranu kritický k nějakému jako rychlým skokům, voluntaristickým oblasti třeba toho Green Dealu, ale ať se obnovíme to jakkoliv, ale třeba ta oblastí moderní energetiky, právě když to otočím do pozitivná, a nedivte se mi, tak jsem rád, že třeba skupina ČEZ před 10 lety dala mandát, abychom založili ČEZesko. Tenkrát to vypadalo jako dvě malé společnosti v oblasti kogenerací a nějakých řešení, třeba solárních elektráren malých, protože to vypadalo spíš jako takový slušný PR marketing. Ono se z toho stal obrovský biznis i ve smyslu hospodářských výsledků, velikosti té firmy, těch 2,5 tisíc našich zaměstnanců, jak jste říkala, a celá řada našich konkurentů roste stejně tak rychle. To znamená z této oblasti, která byla historicky dost podceňovaná a často zase ideologie z druhé strany, fuj obnovitelné zdroje a furt úspory a tak trošku to zašlapávala.
dělat. Teďka je dobrý, že tenhle průmysl energetický se našel, propojil se s tou původní energetikou. U nás je to vidět krásně tím, že máme třeba ty velké teplárenské zdroje. No a dneska už táhne taky nějakou část HDP za sebou. Takže tady ten skok bych řekl, že doháníme. Jenom říkám, že se občas usmívám, když to o boomu solárních elektráren. Ano, ten boom je, protože když startujete z nulové základny, tak každý nárůst vypadá jako boom, ale ještě máme fakt hodně co dohánět. A mimochodem nejenom v oblasti solárů, kterých dneska se berou jako přirozeně, ale třeba v oblasti větrných parků. Jo. Bez nich opravdu bychom ty obnovitelné zdroje a tu možnost jako nenaplnili a není mimochodem a priori pravda, že tahle země se na větráky nehodí. Je to spíš otázka, řeknu, složitějšího vyjednávání a doslova psychologie, protože zatímco soláry se dneska berou jako hotová věc, pokud nejsou pro boha na bonitní zemědělské půdě. Teď nemluvím o tom bizáru, který byl v poslední dekádě tenkrát vyhnaný opuštěným práškama někde, a když jedu do Olomouce rodný, tak vidím na Černozemi, jak tam leží z tehdejší doby soláry. To je fakt, to je blbě, ale myslím teďka relevantní místa, kde můžeme dělat solární parky, ty větší, brownfieldy, střechy a všechny ty možné věci u průmyslu. No a potom stejně tak se dá tahle země určitě doplnit hodně větrnýma parkama, který zase pomůžou tomu nárůstu obnovitelných zdrojů. A to pak v kombinaci s tím jádrem a dočasným zemním plynem, tady nechci to jako anekdotizovat, ale jednotka dočasnosti v této zemi se říkalo, že bývá jeden furt, tak to tak není, ale ten zemní plyn budeme potřebovat určitě na několik desítek blízkých let, abychom mohli nahradit postupně moduláry, vodíkem a dalšíma věcma. A tohle všechno dohromady stojí samozřejmě obrovské investice. Nakonec je veřejným tajemstvím, že jenom skupina ČEZ do dekarbonizace vlastního portfolia, včetně těch našich tepláren, dává stovky miliard. Jenom ty teplárny, aby se dekarbonizovaly, tak budou stát nějakých 50 až 80 miliard korun. Jaký je podíl obnovitelných zdrojů energie v současném portfoliu skupiny ČEZ a jaký je plán na jejich rozšiřování? Když tam započítáte i vodu, tak je to už docela slušný, ale na druhou stranu pořád je to tak, že máte většinově uhlí, ale s rychlým jakoby trendem ke snižování, máte velký podíl jádra, zaplať pánbu, a ten se minimálně udržet, spíše rozšířit tou novou výstavbou, protože do toho počítám nejenom řeknu klasické jádro, ale i malé modulární reaktory. Jenom připomenu, že slovo malý je trošku matoucí u toho moduláru. Důležitější je to modulární, protože takový malý modulární reaktor má výkon Dukovan třeba, jo. Takže výkon vlastně velké jaderné elektrárny. No a v neposlední řadě ten nárůst obnovitelných zdrojů, pakliže pro ně budou dobré podmínky, teď myslím ekonomický, dotační a tak dál, tak tam je možnost teda k opravdu velkému nárůstu do budoucna, tak aby do budoucna to bylo tak, že máte většinu toho základního zdroje, máte jádro, k tomu se vybuduje mnohem víc obnovitelných zdrojů a mezi tím bude nějakou roli hrát zemní plyn, který do budoucna bude třeba narazeným médiem. Ale to jsme v situaci, který se bavíme třeba o čase T+10, 15 let, 20, jenomže energetika je opravdu obrovská loď a musí se plánovat na dlouhodobost. U nás v energetice nějaký jako politický short-termismus nebo moc jako spektování kroku nemá význam. My potřebujeme kormidlovat tu velkou loď prostě na desítky let dopředu, protože tak jsou spočítány i ty business casey a takhle to taky musíme poctivě splácet myslím doručovacím akcionářům. Takže z tohohle pohledu bych řekl, že ta strategie, kterou má skupina ČEZ, je bezvadně fitovaná pro tuhle zemi. Mimochodem taky neseme spoustu společenských nákladů, protože jsme odpovědní občané tam, kde působíme v těch regionech, které třeba byly postiženy těžbou a tak dále. Jsme hodně silní, severní Čechy, severní Morava. No ale zároveň ty plány jsou prostě na desítky let dopředu a proto nejhorší, co se může stát, jsou potom náhlé změny ode zdi ke zdi. Stejně tak, jako bylo nebezpečné, když zelení ideologové ukradli Green Deal a snažili se přetvořit jako průmysl takhle a málem z toho padnout na hubu, tak samozřejmě stejně nebezpečné bylo jakýkoliv velký zastavení, protože ty firmy, energetiky, ale i průmyslové firmy dneska už mají nainvestováno těch věcí a poločasu měnit pravidla hry nebo dokonce měnit fotbal za hokej je fakt těžký. Jo. Čiže konzistence bych řekl, že je hlavní slovo, který z tohohle vypadává. Pro energetiku a jsme i pro celou společnost by to šlo. To už je přání, pardon. Je to už rozjetý vlak, to máte pravdu. Jsou ochotnější firmy nebo obce investovat do obnovitelných zdrojů energie? Jak to vnímáte? Obojí, protože zejména ta solární energetika se stala dneska standardní výbavou vlastně. Takže dneska obce, města, tam, kde mají možnost ty soláry mít a samozřejmě dneska už třeba regiony, ty větrné parky. A pokud jde o ty ostatní oblasti, tak si myslím, že vlastně stejně tak a že není moc rozdíl mezi firmou a obcí. Prostě dneska třeba
teď mě napadá zrovna přítel René Vloček, majitel Coltu, teď nejenom českého, ale celosvětovýho. To určitě není, to není určitě člověk, který by Green Deal jako vítal s jásotem, ale to, že máme třeba v Coltu Zbrojovce Uherský Brod na carportu velkou solární elektrárnu, tak je důkazem toho, že bez rozdílu ideologií, určitě jeho názor jiný než třeba Škody Auto na věc ohledně dekarbonizace, ale že to berou ty vlastníci a šéfové těch firm jako standardní věc, prostě, kterou chtějí mít, protože šetří a umožní nějakou větší energetickou bezpečnost. Takže z tohohle pohledu musím říct, že bez rozdílu politických reprezentací v oblasti municipálu a nálady nebo životního názoru, světonázoru těch majitelů a šéfů firem, tak tohle jsou zrovna věci obnovitelné zdroje, které ty firmy v podstatě a obce berou docela, řeknu, ve vysokém měřítku dneska a berou jako celkem standardní věci už. Už jste zmiňoval zelený vodík, abych se u něho ještě zastavila. Myslíte si, a nebudu se ptát na jako jeho roli v dekarbonizaci, protože je jasný, že může být zásadní, ale teď je samozřejmě otázkou, a jak realistický je ho mít v České republice a tak dál. Ale myslíte si, že bude zelený vodík dostupný i pro menší podniky, anebo to bude prostě doménou velkých hráčů? Zatím je to doména větších hráčů, i ty s tím mají problémy a složitosti, proto já jsem u toho vodíku opatrnej. Moc si to přeju, aby byl, ale zároveň, když vidím ty limity, tu nepodporu u těch věcí a tu napadá mě slož umanutost v tomhle Evropské komise se k tomu zelenému vodíku stavit opravdu hyperzeleně, tak zatím je to spíš jakoby průzkum bojem než reálná situace. Je to škoda, ale tady si zrovna myslím, že tak jako máme debatu o zemním plynu, tak stejně tak nás čeká debata o vodíku, teď myslím jako celkově sektor a obor, včetně průmyslu, který s ním jako má svoje zkušenosti, tak nás čeká tahle debata o tom, jaká má být jeho podpora a jak striktní má být Evropská unie, aby se dívá na zelený vodík, protože by se taky mohlo stát, že sice by měl být jakoby teoreticky na papíře, ale nebylo by ho prostě dost těch parametrů, který ta Evropská unie chce. Tam jsem zrovna kritický a myslím si, že tam budeme muset hodně jako vyjednávat, aby trošku změkčili ten pohled a ty parametry, protože by to pak vedlo k tomu, že by se to třeba ukázalo být slepou uličkou a to rozhodně nechcem. Takže myslíte si, že není realistický mít zelený vodík v českém průmyslu třeba za 5 let za dostupnou cenu? Za dostupnou cenu a parametrů, který umožní jeho rozvoj tak, aby to bylo podnikatelský příběh, ne marketingový, tak za takovýhle parametrů je to skvělá zpráva a to strašně vítám, ale nejsme tam ještě. A jaká by teda měla být veřejná podpora nebo prostě vládní podpora? Obecně si myslím, že oblast celých těch zelených plynů, bavíme se, že i o biometanu a dalších, prostě by měla dostat svoji podporu, tak jako mají třeba jiné oblasti, které v té dekarbonizaci jsou, ale musím říct, že o tom se dneska hodně právě v těch různých svazových úrovních a aliancích hodně bavíme, jak spojit cíly, aby obecně ty zelené plyny prostě dostaly větší podporu a větší incentivy, protože to je určitě další bezvadná cesta, jak dekarbonizovat, ale dneska je strašně biznesově zatím těžko obhajitelná. Nakonec, když se budete bavit s těma výrobcema, a to je pár velkých společností, nebo případně těch menších, který se tím zaobírají, tak vám u všech těch trápení budou vyprávět díl než já. Takže proto jenom realisticky říkám, baví nás to, my sami z vodík nějakých pilotech prostě už dneska používáme a chystáme se jako na budoucí médium, ale musí se zase zreálnit jak ta podpora na jedné straně, tak i ten pohled na tu přísnost těch kritérií, aby nám nějaký zelený vodík tady mohl fungovat na bázi ekonomiky, ne na bázi jenom politiky nebo PR-u. Jak dlouhá je návratnost investic do projektů, jako je Mníšek pod Brdy? Zatím na můj vkus dost dlouhá. A teď ze mě mluví čistokrevný biznesmen, který pracoval v privátním sektoru, ve veřejném. Prostě zatím je na můj vkus dost dlouhá, je obhajitelná. Mimochodem ten projekt je, musím říct, on má silnou roli pilotu, který má kolem sebe docela silnou gravitaci. Kdyby tady seděla paní hejtmanka Pecková, tak o něm budu vyprávět ještě s větším fandostem než já. Musím říct, že to, co funguje hodně v municipalitách i kraji, je, když to má jeden, já to chci mít taky, což je super marketingově, ale na můj vkus je ta návratnost zatím dost dlouhá a proto říkám, že u těchto dalších projektů musí být větší a rychlejší parametry i té návratnosti, abychom, řekněme, ty projekty s vodíkem standardizovali na nějaký standardní kritéria prostě návratnosti biznesu, který máme. Ale je to na druhou stranu nová cesta a firma velikosti SK, než kvůli ČEZu, se nesmí bát investovat do nových věcí, protože jak by zakrnělo to. Takže plánujete další takovéto projekty? Plánujeme další, ale dívám se na ně přísným okem, když to řeknu, když se smí ptáte takhle. Jaký jsou vlastně vůbec hlavní zdroje financování vašich vodíkových projektů? Je to všechno interně nebo využíváte dotačních titulů? Obojí.
My samozřejmě jako společnost musíme být vzhledem ke vztahu k akcionáři, kterým je ČEZ prostě na bázi samofinancování a to i v nových projektech rozvojových. Na druhou stranu samozřejmě, kde můžeme, tak stejně tak jako celý náš sektor, tak jsme samozřejmě rádi za dotační tituly, určitě. Takže čerpáte prostředky z modernizačního fondu a dalších nástrojů. Ze všech relevantních incentiv, které existují. A kolik tun zeleného vodíku plánujete vyrobit třeba v té 5letce v horizontu do roku 2030? Neumím říct a vlastně bych ani nechtěl, protože bych tím vytvářel očekávání, že máme nějaký jako wow cíl tady v této oblasti. A my ho zatím nemáme, my říkáme, že jdeme poctivě cestou nějakých pilotů a z toho si bereme zkušenost a tu zkušenost pak nalijeme do nějakého streamu, který bude říkat, jak postoupit dál v oblasti vodíku. Jo, a je to kombinace R&D, který nám poskytuje velká skupina, taky našich vlastních biznesových zkušeností. A když se bavíme o zeleném vodíku, dává smysl se i bavit o CCS technologiích. Myslíte si, že jsou CCS technologie pro zachycování a ukládání uhlíku v českém kontextu vůbec realizovatelné? Ano, ale musím, že my hodně se věnujeme tomu, naše vlastní, řeknu, část firmy, která se věnuje inovacím a novým biznesům, tak se hodně věnuje takový jako něco jako kalkulátoru CO2, dekarbonizaci konkrétních společností právě a počítání ty emisní stopy. Tak ano, je to nějaký prvek, s kterým můžeme počítat, ale že by ho teď viděl realisticky v našem business plánu na nejbližší období, to asi ne. Já právě, když jsem si to rešeršovala, tak jsem vlastně takovýhle pilot nebo žádný takovýhle projekt u vás nenašla. A říkala jsem si, jestli se třeba zapojujete jako ČEZESCO do nějakých jako výzkumů nebo aliancí, které se tím zabývají v zahraničí. A myslíte si třeba, že je to jako technologie, která by mohla být zajímavá pro příští dekádu? A nebo jestli si myslíte, a už jste to zmiňoval, slepá ulička? Nemyslím si, že to je úplně slepá ulička, ale teď jako racionální biznesmen říkám s odpovědností za velkou společnost, že v následující 5letce nevidím tohle v našem business plánu. A to ani na straně nákladů, tak ani v straně příjmů. S výjimkou toho, co říkáte, že mý kolegové, kteří pracují ve strategii a v inovací, se poctivě dívají třeba i po zahraničních trzích, kde je něco nového. Zatím se nám osvědčila metoda umět dobře spočítat uhlíkovou stopu, to je taky mimochodem z toho, musím říct, že to je zajímavý biznes do budoucna, umět ji realisticky nakombinovat tak, aby se dal snížit ty společnosti. A to nejenom teď myslím číslech, jakoby, to udělat celý ten projekt a zároveň doručit ty konkrétní řešení tím prostřednictvím našich dcer, který to zrealizují. Tohle se nám osvědčuje jako robustní cesta a to v té 5letce najdete. Ale není tam zatím prostor na věci, který se musíme osahat, aby se ukázali, jsou realistický nebo ne. To mi přijde dobrý. Mají o to vůbec firmy zájem? Kontaktují vás s tím, že chtějí spočítat svoji uhlíkovou stopu a snížit ji? A pojďme se teda v tom případě bavit o vašich EPC projektech a vůbec o energetické efektivitě a službách ČEZESCO. A já jsem se chtěla zeptat, jak se za posledních 5 let, když zmiňujeme ty 5letky, změnila poptávka po energetických službách ČEZESCO, protože třeba jako říkám si, a určitě po energetické krizi v letech 2022-2023 se ten přístup těch firm musel změnit. Tak když si vezmete těch 5 let posledních, tak co jste tam viděli, jako jak se vyvíjela ta poptávka a změna chování z vašich zákazníků? Hele, skvělá otázka, včetně vlastně odpovědi, kterou jste tomu dali. Jo. Zatímco mých tu dekádu v ESKu, kterou oslavila společnost a já taky teda včelají, tak ta první 5letka byla o tom tu firmu vůbec vytvořit, vyboostovat nějakým způsobem, mít správný dceřiní společnosti, ale byla to taky doba, řeknu malý nezralý z toho pohledu, že byla otázka, jestli to bude opravdu velký biznis, anebo to bude spíš dobrý doplněk té velké skupiny, která má velkou energetiku. Ta druhá 5letka, a bylo v tom i tyhle zlomy, který říkáte, vlastně, tak dala strašnou dynamiku právě tomu pohybu nejenom veřejnému sektoru, ale i průmyslovým společnostem a vůbec firmám, že ta řešení chtějí zdaleko, ta poptávka prostě narostla a samozřejmě celá řada těch věcí souvisí s tím, že covid, inflace, válka na Ukrajině, to všechno vyvolalo reálnou daleko silnější poptávku po energetické bezpečnosti, nezávislosti a úsporách
a potažmo teda potom v kombinaci s tomu, čemu říkáme Green Deal nebo jakkoliv i dekarbonizačních řešení. Ale jsou to opravdu dva poločasy, které jsou každý, řeknu kvantitativně, ano, to byl růst firmy a dokupování dceřiných společností a tak, ale kvalitativně je to jiná pětiletka, než byla ta původní, z pohledu toho, řeknu, biznesu moderní energetiky daleko silnější samozřejmě. A já, když jsem si připravovala otázky, tak jsem si i říkala, že se vás musím zeptat, protože samotnou mě to zajímá, jestli se liší jako přístup veřejného sektoru, když se budeme bavit například školy, nemocnice, úřady, oproti průmyslovým klientům nebo komerčním jakoby klientům a v rámci té poptávky. Lze tam něco vysledovat? Za těch 10 let určitě. I za 5. Dva různý světy, mindsetem, podstatou fungování, governance, jo, když to řeknu jako a teď to říkám jako člověk, který je taky bývalý státní úředník a zároveň člověk, který se byl v soukromém sektoru biznesovým a dneska v barvách velké společnosti, tak myslím si, že se dneska potkali, věci, které se potkaly, nepotkaly. Potkalo se určitě to přemýšlení o tom, že dekarbonizace, respektive energetická efektivita a nezávislost je strašně důležitá věc. Tam se potkal biznesový sektor s tím, řeknu, veřejným, ať už si představím municipál nebo Českou republiku prostě. Tam, kde byl biznesový sektor vždycky rychlejší, byla efektivita nákladovosti, protože prostě soukromí, zejména soukromí vlastníci, prostě určitě tlačili ty průmyslové fabriky vždycky do toho, aby byly efektivní a úsporný a tak. Proto mimochodem společnosti průmyslové nejdou v EPC, protože oni svoje capexy, pardon za náš žargon, ale svoje kapitálové rozpočty mají perfektně spočítány a musí se samozřejmě vytvořit business case a všechno ta biznesová rutina naše. Zatímco veřejný sektor v tomhle byl spíš, řeknu, žoviálnější dlouhá léta, ale pak přišla energetická krize a další věci a nenou rychle se to snažilo dohnat. Proto ten boom EPC projektů, když to řeknu lapidárně, v prvním poločase naší existence EPC byly tak 2 ročně v celé České republice. Dneska už jsou jich desítky ročně, ale mohou jí být stovky nebo tisíce. Jo? A tohle se stalo právě s tím změnou, že ten veřejný sektor jakoby rychle se snažil dohnat v tom, že aby přemýšlel o efektivitě, což je skvělý mimochodem. No a pak zůstávají určitý prostě jinakosti, které vyplývají právě z toho rozdílu mezi tím třeba vlastníkem v společnosti, který přemýšlí ultimátně prostě v kategorii náklady výnosy a mezi tím veřejným sektorem, který zase přemýšlí třeba z pohledu jako nálad svých voličů a tak dále. Ale na druhou stranu třeba právě v oblasti energetického úspor jsou dneska oba ty segmenty na tom stejně myšlením, oba je chtějí, kde můžu, tak ušetřím, ještě chci být nějaký vlastní zdroj, aby byl trošku nezávislejší. Municipál třeba přemýšlí dneska samozřejmě hodně o komunitní energetice, že jo, průmysl zase o tom, jak právě třeba změnit dokonce i parametry své prvovýroby, to znamená za tu poslední 5letku, a ano, je to hodně tažený těmahle krizema, který vyvolali daleko větší fokus právě na otázky energetiky, tak o tom přemýšlejí oba ty sektory vlastně podobně, ale každý má v rukou jiný nástroj, jiný způsob řízení o vlastnictví, jakoby těch si, když použiju tohle slovo. Ale co je teda dobrý, tak zrovna říkám u té otázky energetické efektivity, jak průmysl, tak veřejná sféra přemýšlejí podobně a veřejná sféra bez rozdílu na politickou reprezentaci přemýšlí o energetické efektivitě, protože tohle je fakt správná potřebná věc a nikdo ji mimochodem dneska. O čem svědčí o tom třeba to, že když byla schvalovaná teďka ve sněmovně ta novela 218, to je zákon o veřejných financí, která umožní rozvoj EPC i ve státní sféře, vlastněný objektu vlastní Českou republikou, takzvaných OSS, tak hlasovali, což teda jsem v téhle zemi nepamatuju, v této naší rozdělené zemi, tak pro tu novelu hlasovali všichni přítomní poslanci ze sněmovny. Všichni, bez rozdílu na politickou příslušnost. Asi unikát v dnešní době. A v jakém rozsahu realizujete EPC projekty na bázi financování bez počáteční investice? A jak vysoký objem investic tímto způsobem proběh? Ty investice jsou dneska samozřejmě už v mnoha miliardách, protože musíte to brát tak, že třeba velká nemocnice, typologicky Thomayerova, Homolka, ale velké nemocnice po republice, ať už fakultní nebo krajské, městské, tak dneska se to EPC dá spojit s kompletní rekonstrukcí těch objektů. To vypadá jako malá věc a je to strašně jako důležitá změna pro ten sektor, protože dřív to bylo typologicky tak, že stavební firma dělala rekonstrukci nemocnice a zároveň pak nějaké formou subdodávek třeba ty menší energetické firmy z oblasti ESCO pak dodělávaly každá svoji věc. Naopak třeba Thomayerova nemocnice a ty další už můžeme dělat v režimu, že
je to velká energetická firma, třeba na hrotu toho sdružení, ČESESCO, jsem rád, že většinou je u těch EPC, a za ní třeba velké stavební firmy, za ní další dodavatel a tohle všechno v jednom balíku se dělá. Za prvé je to strašně důležitý z pohledu efektivity a toho možnosti kombinovat EPC s dotačními tituly. Za druhý je to skvělý v tom, že když už jednou hrábnete třeba do velké nemocnice, tak to, že ji pouze opláštíte a zateplíte, ale neuděláte světla, vodu, vzduch, páru. Nemocnice je nejzajímavější zvíře na energie, mimochodem, že má úplně všechny, co si člověk umí představit a ještě strašně silně parametrizovaný. Když to neuděláte v jednom balíku a v jednom čase, tak to pak znamená, že třeba zjistíte, bezvadně jsme to tady opláštili, zateplili, ale abychom teď do toho znovu hrábli kvůli světlu a vodě, tak zase za 10 let. Tak z tohohle pohledu tohle je fakt velká změna a děje se to u hodně těch objektů dneska a ta energetika, zase ty firmy z naší oblasti se staly docela jako daleko silnější na trhu tím, že právě třeba to jsou schopni zbalit do takhle jako velký balíku v těch objektech. Když zmiňujete nemocnice, které technologie se v rámci EPC projektů nejčastěji využívají, jo? Protože to můžou být ty HVAC systémy, a což je vytápění, větrání, klimatizace, může to být letosvětlení, fotovoltaika, zateplení. Tak co vlastně je tak jakoby nejvíc využívaný? Určitě to bylo, jak říkáte, dneska moderně HVAC, dříve TZB, ale pořád je to vlastně ta oblast, na který nakonec hodně třeba naše společnosti z oblasti energetiky budou vyrostly. K tomu přesně všechno ty druhý další energie, které si můžete představit, teplo, mimochodem je strašně důležitý, protože s teplem se pracuje prostě v nemocnicích, voda, mimochodem taky do toho patří, že jo? Třeba voda na operační sály, která má svoje parametry, všechno svícení, který jste říkala, že my jsme nejradši, když se to dá všechno dát do balíku těch velkých objektů, protože potom vám to EPC mnoho vychází. Ano, můžete udělat EPC pouze na osvětlení nebo pouze na jednom druhu energii, ale obvykle nevíde tak silně, jako když se ty energie potkají. A proto z tohohle pohledu nemocnice jsou vlastně ideální zvíře, protože nejvíc energií, obvykle taky je historická investiční zanedbanost v sektoru energetiky, takže ty jsou na to velmi vděční a musím říct, že právě třeba ministerstvo zdravotnictví, a to nakonec ať bylo vedený Adamem Vojtěchem nebo ministrem Válkem teďka, tak byl velký průkopník v oblasti toho, aby to EPC proniklo do státní správy, protože ty nemocnice, které navíc vykrvácely nákladově, hodně po covidu a dalších věcech, tak samozřejmě to, že nemusí do toho investovat kapitálově, protože se všechno platí z té úspory, tak je pro ně bezvadná věc. Ale jsou to i školy a kulturní objekty. Když jsme zmiňovali technologie, přemýšlela jsem o tom, jestli lze říct, a ty nevím, jestli to jde, jo, ale jako jaký opatření by přinášelo jako takovou tu nejrychlejší návratnost těch investic? Strašně bych si přál mít jako takovou křišťálovou kouli. Tohle. Obvykle právě při těch EPC projektech se ukazuje, že tam funguje economy of scale, to znamená, čím víc je komplexnější ten objekt a komplexnější ta sbírka energií, když to řeknu takhle lapidárně, tak tím lépe potom vychází to EPC. Ano, máte objekty, kde nevyjde EPC, je lepší jít klasickým investičním projektem. To znamená, musíte si najít kapitálové zdroje, zainvestovat, vzít si dotační titul. To EPC je bezvadný právě pro veřejnou sféru, protože umožní vlastně mít nulový kapitálový vstup na začátku a všechny ty investice se platí z té úspory, případně, a to je taky novinka, že posledních let, třeba 2-3, že se to dá kombinovat s dotačníma titulama. To je skvělý. Jaká je vlastně jakoby celková garantovaná versus skutečná úspora? Lze to říct? To lze říct. Zatím jsme v té desítkách případů, který jsme dělali za 10 let a mý předchůdci třeba ve společnosti NSA za 30 let, tak zatím v těch desítkách, možná už nižších stovkách případů jsme nenarazili na případ, kdyby ta úspora byla nižší a museli bychom jít doplácet, protože to je mimochodem princip EPC, který bezvadně chrání toho uživatele, aby nemusel nic platit. Naopak třeba teď jsme vydávali tiskovou zprávu o Tomajerové nemocnici, kde ta úspora výsledná je ještě o téměř 10 milionů vyšší, než byla ta původní, ta slíbená. To znamená benefit pro tu nemocnici, že to má takhle. Takže tím, že na začátku se fakt dělá velký jako propočet na bázi energy managementu a všech možných zdrojů, který máme, tak není empiricky. A myslím, že to vlastně nestalo nikomu od konkurence, že by vlastně doplácel na to, že na ten projekt, protože by nevyšla ta úspora tak, jak měla. A počítá se to v korunách, v energiích a počítá se to taky v oxidu uhličitým? Ano, počítá. A ta garance je samozřejmě finanční primární, ale side effectem je to samozřejmě kolik tun CO2, teď se máme o těch velkých opravdu tunách, tak kolik CO2 se to ušetří. A musím, že tohle jde hodně u těch veřejných objektů ruku v ruce, protože veřejná sféra, zase tím říkám bez ohledu na politickou příslušnost,
tak je to tak, že chce vidět samozřejmě finanční úsporu, ale chce vidět i právě to, kolik těm uživatelům, veřejnosti v tom městě, v té obci, prostě kolik se ušetřilo CO2. A jak vůbec vlastně zajišťujete garanci těch výsledků, jaký máte vůbec mechanismy a zabezpečení těch dosažených úspor? Ono to je sice jako, ono je to trochu raketová věda v těch výpočtech, protože jsou hodně komplexní. Na druhou stranu musím říct, že po těch 30 letech oblast EPC je tak vyprecizovaná a asociace poskytoval technických služeb, kde máme svého zástupce s konstantním předsedou, tak je tak silná v tom, že umí poskytovat takzvanou kuchařku a ty metodiky. A mimochodem tahle kuchařka a tyhle metodiky byly vlastně předvojem těch legislativních změn, které schválilo Ministerstvo financí. Čili je určitá robustní metodika, která tohle umí a řekněme, že už je tak jako vyprecizovaná a důvěryhodná, že vlastně ten sektor jak uživatelů, tak těch poskytovatelů se k ní upnul a to je taky součást pak těch legislativních věcí. Čili musí to být naprosto bezpečný, že prostě ten uživatel nezaplatí korunu kapitálovou vstupu a pokud by se tak mělo stát, doplatí to ten, co to poskytoval, tu službu. A kolik EPC projektů máte aktuálně v běhu jako ČEZ ESCO a jaký podíl tvoří třeba veřejný sektor versus průmysl a komerční Drtivá sektor? většina veřejný sektor, EPCček, protože u toho průmyslu jsou to projekty, které slouží k větší energetické efektivitě a k dekarbonizaci, ale na bázi spíš kapitálového projektu. A u veřejného sektoru, takže jednoznačně 90% toho jsou je veřejný sektor. My těch projektů teďka máme v pipeline, řekněme, zhruba přes 150, na který se díváme, který by mohly být, ale berte to zase prosím tak, že to, že se někam díváme, znamená, že třeba ta realizace může být taky za pár let. A aktuálně jsou to desítky projektů, na kterých třeba v tuhle chvíli pracujeme, protože oni zase mají nějakou délku jako trvání, zvlášť, že to děláte třeba ze stavební rekonstrukcí, tak je to opravdu jedna taková věc jako na několik let. Několik let to plánovat poctivě, počítat, několik let realizovat a pak další leta samozřejmě nějakým způsobem třeba to opečovávat. Jo. Proto je ten náš cyklus tak dlouhý. Když zmiňujete 100 projektů, tak si říkám, jak je vlastně vůbec, a bavíme se o dekarbonizaci, tak jaký je vlastně jako celkový ekologický dopad vašich projektů, třeba z hlediska oxidu uhličitého? My tím číslem dokonce, jsem ho viděl teďka na billboardu někde za těch 10 let SK, tak se jako pyšníme, tak abych nedělal reklamu, tak ale je to prostě tak, že teď ta částka je opravdu v miliardách finanční a jsou to už dneska opravdu, jako jsou to obrovský miliony tun CO2, který ty naši klienti, partneři ušetřili díky těm EPCčkám. Ale zase, abych nebyl jako moc pyšnej, jo. I 100 projektů, proti tomu, že v téhle zemi máte 10 000 škol, tisíce veřejných budov, spíš desítky tisíc veřejných budov, tisíce nemocnic, to je pořád jako když plivne do vody. A když se podíváte, jakkoliv ta dynamika je krásná, legislativa se zlepšila, jo. A fakt musím říct díky předchůdcům, protože já v tom mám pouze z uvozovkách, když je to ta velká 10 let, oni v tom mají třeba 30 v těch úsporách, jo. Ale ty svazy a tak. Ale na druhou stranu prostě ta dynamika může být a musí být daleko vyšší, protože většina budov v České republice, veřejných budov, nesplňuje ani dnešní parametry, který dává Evropská unie na budovy, které mají mít určitý parametry. Klasický příběh. Všichni známe ty panelákové školy, takový ty 80, jich byly krásně zateplení v 90, zbarevnili se, zateplili se. Jupí. Jenomže dnešní parametry třeba i na rekuperaci vzduchu, na osvětlení, už neodpovídají zdaleka té době a ono to původní opláštění těch budov způsobilo kromě hezkých věcí jednu teda nešťastnou, ono to ty budovy vlastně jako zavřelo, že nedejchají. A vy musíte udělat nějakou druhou fázi, dneska budou muset projít druhou fázi rekonstrukcí, abyste dostali ty volné parametry, což se někdy děje, někdy ne. Takže těch objektů, který potřebují tu rekonstrukci tohohle typu, jsou prostě desítky tisíc zemi. Takže z toho 100 projektů krásných, na kterých pracujeme, ale já bych chtěl vidět tisíce. A teď to říkám jako šéf SK, a taky jako šéf Svazu moderní energetiky, který tuhle věc se snaží leta prokopávat dopředu. Co považujete za největší výzvu příštích 5 let? Tak jestli znáte chlapa, kterým bude v září 55, tak vidět nejenom jedno dítě, které se bude ženit, ale taky jednou bude vidět vyrůstat a dorůstat toto menší. Ale úplně vážně, když se bavíme o tom světě, který má možnost mít na starosti spoustu věcí, tak určitě bych chtěl, aby ČEZ ESCO, který má za sebou jednu úspěšnou dekádu, jak v číslech, tak v tom, čemu pomohlo veřejném prostoru, protože i to je pro mě, musím říct, důležitá osobní věc, nějaká řeknu hodnotová, že taky kromě biznesu pomůžeme
místu, kde působíme, ať už efektivitou, snížením uhlíkové stopy, zaměstnaností a dalšíma věcma, tak bych chtěl, aby to dostalo ještě větší forsáž, a protože o mě se ví, že jsem netrpělivec, tak bych chtěl, aby to všechno, co bylo, když teď řeknu, že to nebude poločas, ale bude to třetina další, tak aby ta další třetina tomu dal prostě daleko větší rychlost těm věcem, o kterých jsme se před chvílí bavili. A věřím tomu, že přes všechny trable a exogenní šoky, pokud nebudou proba horší, než který jsou dneska, tak ten prostor tady je. A je to taky o šikovnosti nejenom ČEZUSK a další společností z energetiky v České republice, aby si prostě uměl říct o svoje a uměli tomu dát prostě větší pohyb dopředu. A ve finále je to o lidech všechno. To znamená, já určitě jsem nejšťastnější, že vidím, že mám kolem sebe tým profíků, který jsou profesionálně fundovaný, mají morál a kromě toho mají nějakou ambici pomoct nejenom číslům a biznesu, ale třeba taky nějakým okolí, v kterém pracují. To mimochodem musím, že je skvělá zpráva, co mě hrozně baví, že ESCO je relativně mladá společnost, nejenom tím, že má 10 let, ale mladá svým složením, protože generace lidí kolem 25-30 k nám chodí proto, že cítí v ESCO nejenom, že to je biznesová firma, ale že dává něco jako navíc, nějakou přehlednost svým okolí a že ty mladěši prostě k nám chtějí. To je pro mě bezvadná zpráva, že už dorůstá další čerstvá krev. Poslední otázka. Kdybyste měli jeden vzkaz pro český průmysl, pro firmy, jaký by to byl? Ať se nebojí budoucnosti z pohledu toho, kterou můžeme sami vytvořit nebo přetvořit. A já pořád věřím, že dekarbonizace rozumně řízená a energetická efektivita a soběstačnost a nezávislost jsou tak silný témata, že když budeme umět se spojit, abychom jim vytvořili racionální tu budoucnost, která pomůže existenci těm firmám i konkurenceschopnosti, tak je to vlastně v zásadě dobrá zpráva a je to taky hezký řemeslo. Moc vám děkuji za rozhovor a za to, že jste si s námi povídal a sdílel své názory nejen na dekarbonizaci. Od mikrofonu se s vámi loučí Martina Tůmová. Děkujeme, že jste poslouchali odborný podcast časopisu Konstrukce. Sdílejte ho dál a nezapomeňte nás sledovat i příště. Na viděnou nebo naslyšenou. Naschledanou. Děkuji moc za pozvání.